Můžeme přistoupit k projednání bodu číslo 40. Smír, soudní smír, žaloba společnosti BESA, akciová společnost. Požádám předkladatele kolegu Meixner. Dobrý den, dámy a pánové. Materiál, který máte před sebou, vás v podstatě informuje o průběhu soudního řízení ze společností BESA. Toto řízení dospělo do situace, kdy soud sdělil účastníkům svůj právní názor a vyzval je k jednání o možném smíru. Ještě bych chtěl upozornit, že jde o velmi dlouhodobou záležitost. Ten příběh se začal psát 21. února roku 2006. A protože jde o velmi komplikovanou záležitost, požádal bych pana magistra Fischera, aby on přednesl úvodní slovo k tomuto bodu. Dobrý den, vážený pane starosto, vážená zastupitelka, smír, žaloba společnosti BESA. Právě zastupuji městskou část od roku, respektive od té doby, co byla podána žaloba společnosti BESA, která se týká náhrady, která měla být této společnosti způsobena tím, že s ní nebyla uzavřena smlouva na pronájem garáží Opatovská, hromadných garáží Opatovská 874. Stalo se to na podzim roku 2006, kdy bylo vypsáno výběrové řízení na nájemce garáží, ale vzhledem k tomu, že nájem se nakonec neuzavřel s tímto vítězem a byla uzavřena dohoda o nájmu s předchozím nájemcem, tak se společnost BESA domnívala, že tímto byla způsobena škoda. Podotýkám, že smlouva měla být s touto společností, tedy BESA, uzavřena pouze na 5 měsíců jako epizodní řešení po té, co opustí předchozí nájemce ty hromadné garáže. Žaloba byla podána, byla projednána prvoinstančním soudem a prvoinstanční soud v té věci rozhodl a plně vyhověl společnosti BESA, tedy částkou 12x70 000 korun. Městská část podala řádně na včas odvolání proti tomuto rozhodnutí a městský soud, to jsou odvolací, naopak městské části plně vyhovil a žalobu v plném rozsahu zamítl. Toto rozhodnutí bylo pravomocné s tím, že společnost BESA, jakožto společnost, která tento spor pravomocně prohrála, dovolání, ona také dovolání k nejvyššímu soudu podala. Nejvyšší soud se více než rok a půl zabýval tímto provoláním a nakonec rozhodnutí z části zrušil a přikázal si nejvyšší instance, aby se znovu způsobenou škodou nebo možností způsobené škody zabývali a prováděli další dokazování. Toho názoru byl městský soud v Praze taktéž a celou věc posunul a vrátil úplně zpět příslušnému obvodnímu soudu, aby případně zahájil dokazování a s školou se znovu zabýval. Na první jednání tento soud, tento instanční soud, poučil účastníky, oba účastníky, tedy BESA a městská část, městskou část, vaší městskou část, že ve světle rozhodnutí nejvyššího soudu této věci je vázán právním názorem a hodlá provádět dokazování a předestřel předběžně svůj právní názor, že v tuto chvíli za současnou stavu dokazování vnímá, že by spravedlivé, že by podle jeho názoru byla oprávněna částka za 5 měsíčních nájmů, protože smlouva nájmu měla trvat jenom 5 měsíců. Takto jsme také oba účastníci byli poučeni s tím, že jsem požádal městskou část, aby zaujala k tomu stanovisko. V mezidobí však společnost BESA prostřednictvím právního zástupce mě jako právnímu zástupci městské části Praha 11 doručila
doručila návrh na smír, který posouvá tuto částku předběžně oznámenou soudem na 9 měsíčních nájmů, tedy více než předestřel soud. V této situaci do radě, respektive městské části, aby tyto dvě varianty projednala. Městská část trvale a standardně názoru, že škodu v příčinné souvislosti nezpůsobila, že nepožadovala, aby společnost DESA v souvislosti s výběrovým řízením hradila jakékoliv nájemné, pouze zajistila oboustrannou průjezdnost těchto garáží, těchto hromadných garáží, tak jak tomu bylo doposud do té doby, kdy šlo o reciproční plnění mezi různými vlastníky dvou sousedících objektů na již v jejich budovách se nachází výjezdové vrátnice z jedné a jedné strany. Ostatním si dovoluji odkázat na podrobný předložený spis a současně na stanovisko nebo na doporučení vašeho právního odboru. Ještě bych se chtěl vyjádřit k tomu, nebylo zbytí, než požádat městskou část, respektive v městské části, kdy jsem obdržel to náhradní, respektive ten nabídku ve smíru spočívající v jiném právním názoru, než byl předestřen předběžný názor soudu. Proto je problém v tom, že časový problém, na který upozorňujete, mělo být jednání 2. prosince, podařilo se mi ho ve spolupráci s druhou stranou odročit, ale musíme předložit stanovisko nejpozději, respektive předložit smír nejpozději v lednu, protože soud odročil podmíněně toto jednání na leden. Proto tedy jsem si dovolil požádat o předložení tisku co nejdříve na nejbližší jednání rady a zastupitelstva. Děkuji. Děkujeme, pane magistře. Otevírám diskuzi bodu číslo 40, pan Štyler. Štyler, hnutí pro pravo 11. Já bych se chtěl zeptat pana magistra Fischera, jestli i on je jedním ze zakládajících členů pravicového uskupení KO pana Janečka. Děkuju. Myslím, že vůbec nepatří tento dotaz. Nemá nic společného s pojednávaným bodem, pane Štylere. Má společný hodně. Paní Soukupová. Tak je zakládajícím členem. Je zakládajícím členem. Takže podjatost jak prase. No, ono není úplně jednoduché se v tom takhle narychlo vyznat, když jsme neměli možnost to přečíst. Tak já se snažím rychle se v tom zorientovat podle toho, co říkal pan magister Fischer. Já když se dívám na ty tři varianty, které máme v návrhu usnesení, tak první varianta říká, že souhlasíme s uzavřením smíru na částku, která je žalovaná. Je to tak, čili 5x70 350 000. Druhá varianta říká, že uzavřeme smír na částku, kterou navrhuje VESE, a to znamená částku na 9 měsíců. To nevím, proč bychom měli dělat, když v případě, že ten soudní spor prohrajeme, tak stejně prohrajeme 350 tisíc, jestli tomu dobře rozumím. A i takové je jakoby to právní stanovisko soudu, které tady pan magistr Fischera sděloval. Tak nevím, proč bychom měli jít na smír, který je pro nás nevýhodný. Ale vůbec nerozumím té třetí variantě, která říká, že máme uzavřít soudní smír, ale není tam vlastně žádná částka uvedená. Co by to vlastně znamenalo, kdybychom se přiklonili k té soudní variantě, která k té navrhované variantě číslo 3. Tak to, jestli byste mohli prosím vysvětlit, proč jsou ty tři varianty takto koncipovány, proč bychom měli uvažovat o schválení varianty, která je úplně jiná než částka, kterou můžeme prohrát. A ještě mám jeden dotaz, kolik do této chvíle stálo právní zastupování městské části v této kauze? A kolik by stálo do doby, než by ten, pokud bychom nepřistoupili na soudní smír, tak by pravděpodobně ten soudní spor pokračoval, to znamená, i dál bychom platili našeho právního zástupce, tak jestli je někdo schopen odhadnout, o jakou částku v tom zastupování na náklady našeho právního zastupování by se jednalo. Pane magistře, Fischer. Vážený pane starosto, vážená paní inženýrko, já to usnesení, když dovolíte, si dokonce dokumentovat, zapomněl jsem na to v tom prvním vstupu.
je povinností právního zastoupení a konec konců asi i rady předložit všechny ty varianty, které přichází v úvahu. To znamená, že soud říká, pokud se nedohodnete, tak já tak vnímám ten svůj právní názor, že vás odsoudím na 5 měsíců. To nám všem řeklo, je nutné se tím a druhé usnesení říká, že Vesela neakceptuje ten právní názor soudu a říká, my jsme ochotni uzavřít smír na 9měsíční platbě a vzdáváme se nároků na právní zastoupení, ale požadujeme úroky. Stejně jako v prvním případě by tam byly ty úroky z té platby, tedy od roku 2006 nebo 2008 od začátku toho soudního soudu. Ale to třetí usnesení říká, že zastupitelstvo nesouhlasí ani s tím, předběžným názorem toho soudu, protože se necítí povinno uznat ten předběžný názor soudu, protože, jak víte, tak se tím zabývaly zatím 3 soudní instance, jedna vyšší než druhá, a ani jedna nedospěla ke stejnému závěru. Tudíž městská část stále drží ten názor, že není povinna, tak jak prvoinstanční soud rozhodl úplně na začátku, v tom prvním řízení. A ta trojka říká, neschvaluje, ta se váže na to neschvaluje uzavření soudního smíru. Tak se omlouvám, že jsem to nevysvětlil. Zatímco bod 1 a bod 2 říká, schvaluje buď to variantu 350 nebo variantu 9x, 70x630 a třetí říká, neschvaluje smír, cukne se dál, bojujeme za tu spravedlnost a za tu pravdu, jak bojujeme ta leta do posud. Znamená, že samozřejmě, že dneska po verdiktu ústavního soudu, kterým bylo zrušeno paušální zastupování, soudním řízení, to znamená, že dopředu nikdo nemůže říct, kolik bude částka právního zastoupení. Je jasné, že ten, kdo platí, ten, kdo prohraje, hradí náklady druhé strany a dnes je to tak, že se budou ty náklady přepočítávat podle jednotlivých úkonů ve věci, podle tarifní hodnoty, podle advokátního tarifu. Takže dopředu nikdo nedokáže to dopředu říct, kolik ten soudní spor vás může stát. Že právního zastoupení, které hradí městská část na základě smlouvy a na základě objednávky svému zastoupení, tedy naší právní kanceláři, tak to teď z hlavy nevím, je to účtováno po hodinách, ale já se v tu chvíli nevím, kolik ta částka tam mohla, kolik ta částka do chvíli dělá, to se omlouvám. Myslím, že to vychází z účetních potřebů a dále pan Kvíte, do hnutí pro jako 11. Já mám jeden dotaz na pana Pištu, asi na pana Pištu, na právního zástupce pana Včera. Ohledně těch 350 tisíc, chtěl jsem se zeptat, v podstatě náklady na zastoupení té společnosti BSEA, v tomto případě byly v té částce obsaženy, to znamená, že žádná ze stran by neměla nárok na náhradu to zastupování, to je dotaz číslo 1. A dotaz číslo 2, já, to je spíš na pana starostu, já naprosto chápu, že prostě může nastat situace, že potřebujete od zastupitelstva rychlé rozhodnutí. Na druhou stranu nerozumím tomu, proč jsme třeba tento materiál nemohli dostat mailem minulý týden, abychom si ho mohli prostě přečíst, protože nebo nějakou informaci, že taková situace nastala, že můžeme se přijít podívat do kanceláře na podklady, které třeba mailem z důvodu zabezpečení poslat nelze. A zajímalo by mě to jako precedent do budoucna, zda teda můžeme očekávat zase, že takhle budeme postaveni před věc, která podle mě může normálně prostě nastat. A zda to budete zase řešit tím způsobem, že nám dáte tady fascikl, já nevím, kolika desítek stran, abychom si během 5 minut přečetli, kde jsou částky dosahující 600 tisíc korun. Takže prosím, pán jeho odpověď, děkuji. Pane magistře. Děkuji.
Zachytil jsem dotaz na náklady řízení, tak bych chtěl zrekapitulovat, že v případě schválení částky smíru 350 000 korun, tak by bylo hrazeno tomu i příslušenství, i náklady řízení obou stran, ale lze předpokládat, že i kdyby městská část schválila tento smír, tak na ní nemusí přistoupit PSE. Za druhé, v bodě 2 by ty náklady řízení neplatila městská část ani PSE, staly by se obě strany a platilo by se 630 000 plus příslušenství, tedy úroky po dobu dluhu. A v případě třetím už jsem vysvětlil, jak by se platil náklady řízení podle vyhlášky a to v souladu s rozhodnutím ústavního soudu. Děkuji. A druhý dotaz, pane Fitka. Jsem tady konzultoval s paní tajemnicí, proč to třeba nešlo e-mailem, tak jak jste říkal. Já asi nedostal pokyn k organizačnímu oddělení, takže jenom za organizační oddělení a za celou radu i za mě. Omluva za to, že pravda je, že se ty materiály možná mohly dostat minulý týden, ale prostě stalo se podle jednacího řádu. No. Tak příště se budeme snažit, aby ty materiály se dostávaly co nejdřív. Tady není žádná snaha vám něco zakrývat nebo ty informace nepodat, ale prostě postupovali jsme podle jednacího řádu, jak mi tady říká paní Dudová. Já si příště pohlídám, aby ten materiál, pokud to bude možné, tak abyste dostali dříve než třeba jenom tímto způsobem sem na stůl. Dále pan doktor Vařbuchta. Vařbuchta, KSČM, vzdávám se příspěvku. Technická, pan Kvítek. Já se domnívám, že v jednacím řádu je, že to bylo cílem toho jednacího řádu je, abychom ty informace dostali co možná nejdřív. To znamená, mně přijde naprosto absurdní se ozvávat na to, na jednací řád, že to dostaneme v podstatě na stůl, to znamená podle mého, pokud prostě informace, kterou zastupitelé mohou dostat a nebylo možné v té první lůtě, že se všemi informacemi dá, tak nejbližší době a jak si nečekat tady na předložení na místo. Děkuju. Ale pan Hofman, prosím. Já musím přiznat, že je vždycky lepší, když materiály jsou včas, protože někteří, kteří jsou méně bystří a nedobrou se orientovat, tak to potřebují mít delší čas. Já jsem se zorientoval, abychom nediskutovali. Já osobně dávám návrh, abychom v tom soudním sporu pokračovali, když už jsme ho začali, protože to potřeba dokončit. I když soudy jsou nevyzpytatelné, to bohužel tak je, ale já si myslím, že nejčastější je ten spor dokončit. A v případě, že ten spor prohrajeme, tak přece někde na začátku někdo něco zavinil, někdo něco udělal, to znamená, můžeme potom v určitém sporu pokračovat s tím, že se městská část bude hojit na člověku, který byl zodpovědný v té době za tyto věci a který v podstatě zavinil, že ten spor za prvé je, a za druhé, že jsme ho třeba eventuálně prohráli, když ho vyhrajeme, bude to o to lepší. Já tedy doporučuji, abychom v tom soudním sporu pokračovali. Já bych se chtěl zeptat pana ministra Fischera, jak vidí po právní stránce výhled teda, nebo naděje na úspěch v případném dalším sporu ve světle poslední judikatury, pokud ji sleduje nějakým způsobem. A pak bych se chtěl zeptat také pana magistra Fischera, jestli si neudělal obrázek, jak vysoké to příslušenství v současné době asi je. Děkuji. Pane magistře Fischera. Odpovím, příslušenství v tuto chvíli v absolutní částce neznám, ale jedná se pouze o zákonný úroveň. To znamená, že není tam žádná sankce typu soudních pokut nebo jiného sankčního jednání. Jedná se o prostý úrok zprodlení podle občanskoprávních předpisů a podle zákonných předpisů, tak jak se uštěje prodlení. To je jedna otázka. A druhá otázka, ta judikatura, máte pravdu, že ta judikatura ohledně náklady přesmluvní náhrady škody podle paragrafu 415, což je tento spor, tak se za to leta poměrně značně vyvíjí a skutečně se vyvinula až do té míry, že ten, kdo například odmítne uzavřít smlouvu, ať předtím ponoukal tu druhou
druhou stranu příklady té smlouvy a odmítne ji těsně předtím podepsat, tak skutečně má podle současné judikatury ten poškozený nárok na zaplacení škody, která takovým jednáním vznikla, ale pouze za předpokladu podle současné judikatury, že jsou to zvláštní požadavky, které nejsou obvyklé od tohoto smluvního typu, například nebo toho obchodního případu, což by v tomto případě sedělo a bylo, ale na druhou stranu je potřeba říci, že ta smlouva uzavřena, byla, akorát nevznikl nájem. Tam je jiný právní titul, přesto se nejvyšší soud, a proto se tím zabýval, že ta judikatura se stále tvoří, že se domnívá, že v tomto případě by ta škoda mohla být uznána, ale ten nejvyšší soud nezná podrobnosti toho případu, bude záležet na tom dokazování o výši té částky, o tom, proč a kolik měsíců, o tom, zda ta částka je přiměřená, zda ta škoda je odpovídá ten místní podmínkám a tak dále. To znamená, že ta judikatura se vyvíjí pro zajímavost nový občanský zákon, který začne platit po 1. ledna 2014, tak ten je ještě přísnější na přesunutí odpovědnost. To znamená, že teď je to relativně mírný ten výklad a od nového roku to bude přísnější ta odpovědnost těch stran za to, že s někým jednají a potom neuzavřou smlouvu nebo nesplní svou povinnost, bude včetně ušlého zisku významná. Ale to se netýká toho spolu, Dále předsoukupová. Jatka Soukupová, tak mě trochu mrzí ta poznámka pana doktora Hofmana, kdo není jistý, že se tady neumí rychle zorientovat, tak ti, kdo jsou právníci, tak se pravděpodobně v situaci orientují nějak lépe. Já bych se chtěla zeptat pana doktora Fischera, co on by sám doporučoval z těch tří variant, které tady jsou, která z nich má podle jeho právního odhadu, pro městskou část, která z nich je nejméně riziková a bude zatěžovat rozpočet městské části nejméně. Jestli by tady mohlo zastupitelstvo říct svůj názor, my se samozřejmě potom rozhodneme podle nějakého svého vlastního posouzení, ale aby to tady zaznělo, co právní zástupce městské části v této situaci doporučuje. Velmi nelehká úloha. Bod jedna, myslím si, že nelze z mého pohledu doporučit nebo přemlouvat orgán městské části, aby uzavíral tuto otázku uzavřením soudního smíru podle bodu jedna, protože by to byl jenom pokud právě zastoupení jednat v druhou stranu o této části. Takže ta druhá strana se ukázala, ta bezdělá částkou nevyjádřila svůj souhlas. Takže by to nebylo vyřešení toho problému, muselo by se to samozřejmě vracet znovu poté, co bych s právním zastoupením jednal, ale pojednal bych něco jiného. To znamená, že to je bod jedna. Bod dva je otázka zajímavá v tom smyslu, že by náklady řízení nesla každá strana ze svého zanážení, platil náklady právního zastoupení té druhé strany. Na druhou stranu musela by městská část uznat, že jakoby nutila uzavřít VSEU jakousi nájemní smlouvu na 9 měsíců, což popravdě řečeno pravda jako není, protože když už něčemu nutila, tak nutila, aby prokázala po dobu měsíců, že má zajištěn ten průjezd. Takže i tady se mi velmi složitě argumentuje. Nicméně je to vůle, která by zešla lidi z orgánů městské části, tak jako myslím si, že by to byla vůle, která by neodporovala právu, neodporovala by zákonu a takové narovnání by soud schválil. Smíru by soud určitě schválil. A třetí je věc, když se nedohodnete, neshodnete hlasováním ani jedné variantě, nezbývá než pokračovat o smíru, což by ale, promiňte, pokračovat ve sporu, ale to by bylo i v případě usnesení bodu 1, takže ten spor, podle mého názoru, by stejně bylo nutné nějakým způsobem dokončit. Předpokládám, že to soudní řízení už by teď netrvalo dlouho, protože už prošlo jednou všemi instancemi, takže teď by se to mělo sjednocovat a rozhodnutí už by nemělo být dlouhé. Takže ty náklady řízení, které by doposud byly prosouzeny, už by se neměly zásadně zvětšovat. Takže jestli jsem pomohl. Dále pan Kvítek. Kvítek, hnutí pro pravěřenáct. Já jsem se chtěl zeptat, kdyby došlo k tomu smíru podle té jedničky,
tak v podstatě potom by nebylo možné vymáhat tu škodu na tom, kdo ji způsobil, rozumím tomu správně nebo ne? Pane magistře. Pane starosto, pane doktore, já jsem se jaksi refundací té školy, případně která by byla způsobena vůbec jako by to chvíli nezabýval. To tady se znělo jakoby poprvé, že by bylo možné se obrátit na někoho, kdo školu způsobil. Pak by samozřejmě bylo důležité vědět příčinnou souvislost, ta škola má vždycky tři atributy, vždycky kdy, kdo, někdo porušil konkrétní povinnost tomu. Zdali byla způsobena v příčinné souvislosti ta škola, on by pravda rozhodl ten soud. A za třetí, zda ta škola skutečně jakoby vznikla. By se to muselo posoudit. Já mám problém s tím, že ta odpovědnost z roku 2006 za neuzavření té nájemní smlouvy, když se asi velmi těžké způsobem řešila, protože to většinou je rozhodnutí na doporučení komisí. A už tehdy to rozhodnutí, podle mého názoru, co si vzpomínám, tak bylo neseno právě minimalizací škod na straně městské části, které by rozhodly mnohem větší, kdyby tam bylo protiprávně obsazeny ty garáže, neparkovali tam lidé a dalo tam dobrou školu odvězení například 3 roky k obsazené a neužívané. Takže myslím, že obtížně, ale bylo to předmět. Dále pan Krautvon. Krautvon, Hnutí pro Prahu 11. V těch souvislostech, které tady padají, že nám tady lítají částky 600 tisíc korun, budeme je platit, nebudeme je platit. Já se tedy hlásím dobrovolně k těm méně bystrým. Mně připadá, že takovýhle materiál, když přistane na stůl 600 tisíc korun a mám k tomu fascikl stránek, který a bod je zařazen na počátek jednání, který ani nemohu přečíst, tak já se hlásím k tomu, že se nejsem schopný zorientovat tak rychle jako pan Hofmann, z které strany fouká vítr, do té kapsy to lépe sype. Já to fakt nevím. A připadá mi sice, pravda je, že lítají tady taky 600 milionové skoro částky jako na předchozím zastupitelstvu a nemluví se o tom, neprojednává se to dále, podezřelé akce, tak těchto 600 tisíc je proti tomu prkotina. Nicméně poukazujete na to, jak ten materiál je nepřipravený, jak rada nepracuje, nedodává materiály, zaštiťuje se jednacím řádem, který považuje za značně gumový, protože i v tom jednacím řádu, kterým se rada zaštiťuje při předložení tohoto materiálu, je to, že to má být velice dobře zdůvodněno, jak už tady padlo, když jakýkoliv materiál je předložen na stůl a zastupitelé se s ním nemohou seznámit. Pro mě o tomto bodu se nedá hlasovat, já o něm hlasovat prostě nebudu. Zatím to chápu tak, že teda rozhodnout by se nedalo a jediný asi poctivý rozhodnutí je nechat to dál na soudu, protože nemůžu tady já během těch 15-20 minut prozkoumat 30 stránek A4, jednostranných, které teďka propočítám, a v tu chvíli rozhodnout odpovědně, jestli máme zaplatit společnosti 600 tisíc nebo 500 000. V podstatě chápu to, že není asi moc o čem jednat a prostě proto se posadal soudu a bohužel vyplatit další peníze magistru asi Fischer do zastupování. No, jsem rád, že to není vůbec zavadit. Takže asi musíme pokračovat s tím sporem. Dále pan Štyler. Štyler, já se taky přiřadím k té skupině míně bystrých. Jsem rád, že pan doktor Hofmann je natolik bystrý a orientuje se v dané problematice stejně jako v kauze podle něj naprosto průhledné Opunka, kde padlo už několik trestních obvinění. A já se v tomto případě nechci natolik přesně orientovat jako on, takže tento materiál, když jsem neměl možnost si prostudovat náležitě a zjistit, jaké je pozadí. A to pozadí my vždycky zjišťujeme bohužel ex post, protože týden před předloženým zastupitelstva na to nestačí, vys Sandra, vys Zahrady Opatov, tak pro mě je tento materiál naprosto nehlasovatelný. Dále pan Rybníkář. Rybníkář, nezařazený. Já se osobně domnívám, že rozhodnutí, které při
musíme soud, ještě není zaručeno, že je to správné a spravedlivé, domnívám se rovněž, že přílišné souzení se taky je nemoudré a proto osobně navrhuji, aby městská část přijala, jak si projevila vůli na smír, samozřejmě na rozumný smír. Z toho, co nám sdělil pan magister Fischer, pokud jsem tomu dobře rozuměl, tak jsem to chápal jako velice mírné doporučení té varianty 2. A tudíž navrhuji, aby se on hlasoval a já pro ně budu hlasovat. A co se týká toho, že musíme rozhodovat o věci, o které jenom ti nejbystřejší vědí, jak to teda je. Já se v této věci taky řadím těm méně bystrým, ale jestli tomu dobře rozumím, tak podle pravidel toho řádu, v němž všichni žijeme, je to tak, že zastupitelstvo prostě přijmout nějaké rozhodnutí musí. A myslím si, že prostě není cestou prohlásit, že o tom nebudu rozhodovat jaksi alibisticky. A děkuji za pozornost. Dále pan Gabriel. Gabriel ODS, já jsem chtěl panu Štylevi jenom připomenout, že když je to z bystrosti a když zapátá v té paměti, tak v době, kdy ta kauza vznikla, tak byl pan Štylev členem zastupitelstva, které zcela jistě tu smlouvu schvaloval. Děkuji. Konstatuji, že nikdo jiný do diskuse přihlášen není, takže diskuzi končím. Trochu si říci, že zazněly dva návrhy. Respektive tak, jak nám bylo řečeno od pana magistra Fischera, my máme možnosti, jakým způsobem tento materiál hlasovat, respektive pojmout. V případě, že a já tak dám hlasovat to, co navrhuje pan Hofmann i pan kolega Jedníkář. Takže v případě, když budeme hlasovat návrh pana doktora Hofmanna, to znamená, že to z usnesení by znělo, že Praha 11 bodě 2 neschvaluje uzavření soudního smíru se společenský Besna, to znamená ten bod 3, takhle jsem pochopil, že pan doktor Hofmann to navrhuje. To znamená, že neschvalujeme ani ten bod 1, ani bod 2 automaticky a říkáme, že budeme nebo že chceme v tom soudním sporu pokračovat dál do okamžiku, než soud prostě rozhodne pravomocně a konečně. To znamená, nepřistupujeme ani na smír na 350 tisíc, ani na smír na 630 tisíc. Pane magistře Fischere, řekl jsem to správně? Máte to písemně? Ano. Takže teď, když budeme hlasovat o návrhu pana Hofmanna, no, ta varianta neschvaluje uzavření soudního smíru, tak z toho usnesení, v tom usnesení zůstane bod 1 i 2, to je římské 2, si neschvalujeme všechno, nebo to z toho vypadne, 350 i 630. Musí z toho vypadnout jednička a dvojka a neschvaluje se pozitivně. Tak to je návrh, který jsem schválil na toho Hofmanna, takže teď ho budeme hlasovat, když ho prohlasujeme. Tak to znamená, že nepřistupujeme ani na 350, ani na 630. A pokračujeme v soudu a uložíme panu kolegovi Meixnerovi, aby vás pane Fischer informoval, abyste postupoval dál v soudním jednání. To, že bereme na vědomí, bude platit a to také k tomu usnesení zůstane. Tak, k tomu hlasování rozumíte tomu všichni? To bude, jasně, no, když ta varianta pana Hofmanna neprojde, tak se bude hlasovat o variantě pana kolegy Rybníkáře. No, když ta varianta, kterou teď říkám, jako nebude schválená, tak hlasujeme o tom, že jdeme na nějaký smír a budeme hlasovat o tom, co navrhuje kolega Rybníkář a ten navrhoval 630 tisíc. Když to neprojde, tak budeme hlasovat 350, buď to projde nebo neprojde. Když ani to neprojde, znamená to, že neprošlo žádné usnesení a dále pokračujeme v tom soudním sporu tak jako tak. Tak, dobře. Takže připravíme hlasování návrhový výbor a hlasujeme o návrhu pana Hofmanna, aby varianta, kterou zastupitelstvo v tomto bodě
přijímá, je, že neschvalujeme uzavření soudního smíru se společností BESEA, což v důsledku znamená, že ten soudní spor bude pokračovat dále. Tak pan magistr Fischer na mě kýve, že jsem to řekl správně, takže tento návrh teď budeme hlasovat. Připravíme hlasování. Hlasujeme teď. Hlasování číslo 11. Pro 21, proti nikdo, 2 se zdrželi, 13 nehlasovalo. To znamená, že ten materiál byl takto schválen, o dalších už není možno hlasovat, nebo není. Je nemožné o nich hlasovat, protože jsme se rozhodli pro variantu, že nepřistupujeme na žádný smír, nebudeme vyplácet bez se žádné finanční prostředky a budeme pokračovat dále v soudním jednání a pověříme pana magistra Fischera, aby takto konal. Pane magistře, tak toto je právně, tam se ještě pana magistra Pištory. Takže to usnesení je takto schváleno, tak jsme říkali celé. Dobře, takže můžeme pustit bod číslo 40.